Portál Proti Prout, kontrarevoluční magazín Petra Hajka, dne 26.6.2022 uveřejnil článek s názvem Předpověď šťastného konce našich nesnází. Několik válek současně. Západ prohrává nejen s Ruskem, na všech frontách. Peníze a zlato. Facka jen to plesklo. Kde je český Orbán? Kdy občanská válka? až nám to řekne ČT, autor článku Petr Hájek, je důvodně přesvědčen, že bankovní architekti a političtí režiséři sebevraždy západu ztrácejí kontrolu nad situací, což nám sice způsobí ještě větší bolesti a utrpení, ale s vidinou přece jen lepšího příští. Všechno dobře dopadne. Pokud si teď někdo poklepal na čelo, Neboť si myslel, že autor tohoto tvrzení pod tlakem šílené reality ztratil zbytky soudnosti, spěchám ho ujistit, že tak zlé to snad ještě není, i když tlak jak na protiprout, tak na mě osobně se dále divoce stupňuje. Přesto, respektive právě proto, si odvažuji na svém tvrzení stát a pokusím se je obhájit. Jasně, napětí v euroamerickém prostoru dramaticky narůstá a donedávna, tedy od karibské krize na počátku 60. let, téměř zapomenutý apokalyptický pojem jaderná válka. Je opět aktuální. Rozpad českého hospodářství je rovněž na dohled, zatímco drastické schudnutí absolutní většiny občanů téměř již neexistujícího českého státu naplno začalo. Vláda zlodějů, mafiánů a feťáků. Zatím jsme spatřili jen malinký vrcholek ledovce spolu s režimními médii. Již připravují další vlnu covidového a vakcinačního teroru. Připravují se zákony na potlačení posledních zbytků svobody slova a úplnou legalizaci cenzury. A otevřenými branami ze zeleného půlnočního království k nám proudí statisíce výletníků na zdravotní turistiku, nákup ojetých aut a fasování velkorysé finanční podpory či dokonce bytů. Kde se vzali, tu se vzali, předtím pro potřebné Čechy ani nil. Abychom zatopili Putinovi patentní šílenství v podobě zločinu na národu, respektive naopak. Tohle že dobře dopadne, potitulek Válka. Žádná, ta skutečná, se zatím nekoná. Západ sice útočí na Ukrajině proti Rusku, ale současně si dává pořádný pozor, aby nepřekročil červenou linii jasně stanovenou Kremlem že by jeho agenti skrze své poslušné satelitní kolonie dodává na bojiště většinu zastaralé zbrojní technologie, většina už je zničena, aby přinutil státy bývalého sovětského bloku nakoupit od amerických zbrojovek modernější šrot, který Washington nemá kam vyvést. Něco jako Westinghouse, zkrachovalý mistr na výrobu komplikací v jaderných elektrárnách, ale dobrá záminka nám s ním dovést americkou vojenskou základnu oknem, když dveřmi s radarem se to nepodařilo. Občas se vypustí průzkumný balónek jako s omezením dopravy přes Litvu do Kaliningradu, aby se Washington skrze Brusel ujistil, že Moskva nemění názor a od obrany svých životních zájmů neustoupí ani opíť. Jediná válka přeneseném slova smyslu, která skutečně naplno jede, je hospodářská. A v té západ prohrává tak strašlivě, že udivené otázky po důvodech této nikdy nevýdané, dokonalé, cílené sebevraždy chřadnoucího impéria se již objevují i v mediálním hlavním proudu. Vladimír Putin mezitím postupně přesměrovává v úvozovkách sankcionované energie, hlavně plyn a ropu, na ostatní trhy, především do Číny a Indie, která je z části zpracuje a třikrát dráž obratem doveze do Ameriky a Evropy. Ropná analytička Jane Xie ze společnosti Kpler právě oznámila, že 30 z Indií nakoupené ruské ropy končí v Evropě a Amos Hochstein z ministerstva zahraničí USA prozradil BBC, že se snaží prosit Indii, aby nevyužívala bolesti, kterou pociťují evropské a americké domácnosti, kterým skokově benzín a nafta zdražily. titulek Peníze a zlato. Další střelbu do vlastní nohy teď míní Biden nadiktovat Evropskému klubu sebevrahů, takzvaná Evropská unie, další sankce proti Unii, tentokrát pokud jde o zlato. Členské státy si mají sami zakázat jeho dovoz z Ruska do bruselských kolonií. Rusko totiž, kromě nákupu do zlatých rezerv k podložení rublu, těží rok co rok 300 až 400 tun tohoto kovu, který až do 70. let činil z poválečného dolaru dohodnutou světovou rezervní měnu systém Brenton Wood. Pak nejen Německo, jednoho dne napadlo, že by se chtělo podívat na své zlaté zásoby údajně uložené ve státních sejfech v New Yorku a pan americký prezident podložení dolaru zlatem obratem odpovědi zrušil. Němce poslal šupem domů a FED, něco jako centrální banka, jenže v soukromých rukou, začal tisknout dolary, podložené od té chvíle jen vojenskou silou jako zběsilí. Takže Spojené státy mají nesplatitelné dluhy, ale zlato žádné, jenže i ta jejich vojenská síla už slábne, jinak by neváhali své dluhy vyřešit tak jako doposud tedy válkou. Ruské jaderné zbraně, zvláště nosiče Putin, totiž mezitím dovedl k takovému technologickému náskoku, že jsou v dohledných letech západem nedohnatelný. I slavné doženeme a předhoníme se již zrcadlově obrátilo. A představa, že Německo má ze zemí EU největší zlaté zásoby, ještě nakoupí další božský kov z Ruska ve snaze udržet potápějící se euro nad hladinou je pro Rockefellera a spol smrtící. Bezcený dolar prostě musí zůstat alespoň pro atlantický prostor diktátem a nástrojem kolonizace. Po titulek Facka jen to plesklo. Pro ostatní svět, tedy jeho podstatně větší část, nikoli. Státy hospodářského uskupení BRICS podle počátečních písmen Brazílie, Ruska, Indie, Číny a Jižní Afriky o tom právě jednali na virtuálním samitu svých prezidentů, která měna, podložená zlatem, se stane novou rezervní zda rubl. Jan, či ještě něco jiného? Není zatím jisté. Jisté naopak je, že pokud se to stane, dolar se v podstatě zhroutí. A pokud se tak stane, do dvou týdnů zavře po celých Spojených státech většina sámošek se základními potravinami. A pak, no, nespekulujme, zatím je musí podržet Evropská unie a další zbývající kolonie USA. A sankce? Čínský prezident Xi Jinping k tomu na samitu pravil: Zjevně k Vladimíru Putinovi. Musíme zabránit konfrontaci a postavit se proti zneužívání sankcí a dominantního postavení v globálním finančním systému jakožto zbraně, která se nakonec obrátí proti jejich původci. Sice přímo nezmínil Západ nebo Spojené státy, ale jak konstatovala agentura Bloomberg, bylo jasné, že z vyprovokování ruské vojenské operace na Ukrajině poprvé jednoznačně obvinil NATO. A Wall Street Journal už jen zoufale zaúpěl, že ani jeden z přítomných lídrů zemí BRICS Moskvu za invazi na Ukrajinu neodsoudil, nekritizoval a dokonce se o konfliktu nezmínil jako o válce. V závěrečném prohlášení je pouze konstatování, že státníci probrali situaci na Ukrajině. Uspořádání samitu s Ruskem je známkou toho, že Vladimír Putin není vyvrhelem pro každého, schrnula pro Wall Street žurnál tu exkluzivní facku od zbytku světa Manjary Chatrlí Millerová z Rady pro zahraniční vztahy. Rockefellerová organizace, odkud Bílý dům dostává instrukce k zahraniční politice. Potitulek Kde je český Orbán? to, co se děje právě u nás a teprve se brzy dít bude, je zatím pouze jemným odrazem této katastrofálně prohrané hospodářské války proti Rusku a před obrazem případné války skutečné, když odhlédneme od v uvozovkách schopností premiéra Fialy, na nějž přesně sedí Bonmot, otce Brexitu, faráže, že má charisma jako mokrý hadr. Stejně není, kdo by ho bezprostředně mohl vystřídat. Je jasné, že zatím není v dohledu žádný český Viktor Orbán. Ne, že by vůbec teď někde mezi námi nějaký takový nechodil, ale zatím má uvozovka korporát, tedy korporátní stát, rovná se fašistický politických elit a režimních médií dostatečný prostředky a vliv, aby opravdového lídra k moci nepustil. A nikdo jiný než politik Orbánových schopností a odvahy nemůže s naší zoufalou situací nic podstatného učinit. Za Babiše sice opravdu v uvozovkách bylo líp, ale v rozhodujících okamžicích se nakonec velký Andrej vždycky Německu, takzvaně Bruselu, podřídil. Počínaje covidismem a vakcinační diktaturou až k podpisu zeleného údělu, tedy Green Dealu, který na něj sice oddaný Green Dealovec Fiala občas vytáhne, ale už nezmíní, že to byla právě tehdejší opozice, která ho v parlamentu k podpisu zavázala. Andrej Babiš má sice nekonečně větší manažerské schopnosti než kterýkoliv člen současné pražské kolaborantské bruselské vlády, ale je to srovnání jednooké se slepým. Jeho biznisové zájmy nejsilněji právě v Německu ho činí v rozhodování nesvobodným. Orbán není ani stínem a přesto jim připadal natolik nebezpečný, že ho od politického kormidla vyštípali. Potitulek a tak je to se vším. Mafiáni ze stanu v čele s ministrem vnitra, který má na policejní vyšetřování své strany politicky dohlížet, větší absurditu by nevymyslel snad ani Václav Havel, jsou nesrovnatelní gauneři proti uměle stvořenému údajnému Babišovu v uvozovkách dotačnímu podvodu s čapým hnízdem. U soudu se ten nesmysl rozplyne jako utahaná nečasová kila zlata, šlachtovy party s ištvánem a spol a nezůstanou z něj ani ty uvozovka kabelky. To, o co se právě skutečně hraje, se nás v podstatě netýká. Až na to, že to všechno zaplatíme v daních a dluzích a odskáčeme existenčně. Všechny tyhle kauzy jsou tu jen pro odvedení pozornosti od faktu, že náš stát právě gauneři prodávají za hubičku a budoucí trafiky v uvozovkách dílerům. Zámořským protektorům, v ostatním vlastně jenom stínují, protože nás zničí. Jasně, zavedou cenzuru ještě ostřejší než soudružka Jourová v Bruselu, budou si půjčovat na v uvozovkách zmírnění dopadů nepravděpodobných cen plynu elektřiny, které sami způsobily a všech základních životních potřeb o těch domnělev uvozovkách zbytných ani nemluvě. Místo, aby využili naše vlastní relativně levné zdroje, jež fungují jako dárky pro Německo a americké akcionáře. Brzy přijdou s novými, uvozovkách covidovými opatřeními, protože falešná ukrajinská karta už přestává fungovat. Změní pravidla tak, aby volební podvody mohly být ještě snažší a když bude opravdu zlé, vyhlásí další v uvozovkách nouzový stav, budou kriminalizovat každý lidový protest, případně v uvozovkách přechodně, zruší i volby. Po titulek, až nám to řekne ČT, mohou dělat v celku cokoliv, co bychom ještě před pár měsíci pokládali za nemožné. A když mohou, tak to také dělat budou. Tak z čeho pramení jistota, že všechno dobře dopadne? Právě z toho chaos, který Rockefelleri, obecně bankstři, záměrně vytváří jako záminku pro velký reset, se jim totiž vymyká z rukou. Bez souhry většiny ostatního světa ho prostě provést nemohou. Je to jako snaha o planetární zblížení emisí života dárného kysličníku uhličitého vyloučením uhlovodíku pouze v Evropě a USA. Ti grázlové bojují za zničení civilizace a nastolení otrokářství pro zlatou miliardu. Na několika frontách současně. A všude prohrávají. Jen Brusel zatím drží pevně pod krkem. Nejenže vyvolali ukrajinskou krizi ohrožením Ruska, které muselo ve svém životním zájmu reagovat, ale začali to stupňovat. Putin dlouho čekal, jestli přece jen alespoň trochu nepřijdou k rozumu, ale s tím je konec. Čína a celý BRICS se proto dává do pohybu, což může dosavadní nadvládu západu smést do zapomnění, už jenom žvaní a vyhrožují komik Zelenský je toho perfektním výrazem, začal vyzývat k osvobození Tajvanu a tady už, nejen pro Činu, končí legrace. Teď už jednají bez rozmyslu. Plán se zhroutil a na válku zatím nemají, což neznamená, že ji v záchvatu bezradnosti přesto nemohou vyvolat, ale je to momentálně spíše nepravděpodobné. Jediná válka, kterou skutečně riskují, je ta domácí, jak ve Spojených státech, kde ovšem svého Orbána Trumpa přece mají a jeho návrat není nereálný, tak v bruselských protektorátech Itálií a Francii počínaje. Pokud jde o nás, je to spíše klasika. Nepodvolení bojovníci se po celé zemi sice formují a jejich stále více, ale většina bude bez pohybu vyčkávat a zbytečně nadávat. Podobně jako při převratu v roce 1989, kdy lidé masově vyšli do ulic zvonit klíči, strašlivá chyba, ale už se stalo, až když se k puči přidala československá televize a začala vysílat přímé přenosy. Za minulého drahého mystifikačního kabaretu zvaného předsednictví EU, padla to Polánková vláda. Nebyla jí žádná škoda, že by nyní směřovala za našeho dalšího v předsednictví k rozpadu celá Evropská unie ještě dřív, než jako stoprocentní pojistku rozpadu přijme do svých hroutících sezdí Ukrajinu a spol. To by byl ale asi už přílišný optimismus, tak zůstaňme zdrženlivě u našeho, snad v textu prokázaného, realismu, který nezastírá, že než z gaunery zatočíme, bude nás to ještě strašlivě bolet a stát oběti. Čím déle, tím více. Který si je jist, všechno dobře dopadne. Tolik celý článek z protiproudu.